Tak, dobrý den, Slávy, zdar. Já vás vítám na dnešní přednášce Univerzity Slávě. Téma bude jednoduchý, naše slavistické domovy, stadiony. A to téma jsme vybrali z jednoho prostého důvodu, protože máme velkou radost a příležitost přivítat mezi námi architekta Kotíka, což je otec našeho stadionu v Edenu, to je tady ten pán na kraji. Vedle něj je Vladimír Zápotocký, což je chodící encyklopedie Slávie, v tomto případě sedící encyklopedie. A tam ten vlasatej hároš na kraji, tak to je Kvelhár ze Slavistických novin a ten povede jako rozhovor s architektem Kotíkem a vy se k němu pak přidáte se svými zvídavými dotazy. Tak mu taky zatleskejte. A potom, co skončíme s architektem Kotíkem, což bude tak za půl hodinky, tak si dáme prezentaci, kde vám ukážeme s Vladimírem, kde všude Slavia hrála, na jakých stadionech a co tam bylo na tom zajímavého. To bude zhruba taky nějaká půl hodinka, takže pak můžete vesele vyrazit na obídek. Tak a začneme s diskuzí. Děkuju. Míra na mě apeloval, protože my jsme stejnou besedu tady měli i včera. A já jsem jako první dotaz vznesl, co se tady panu architektovi líbí a co se mu nelíbí. A Míra na mě apeloval, ať dneska začneme trošku pozitivněji. Ať to není hned od začátku, ať to nejsou ty průšvihy, které na tom stadionu jsou. Takže já začnu dneska opravdu pozitivněji trošinku a zeptám se pana architekta. Fotbalový stadion je věc, kterou člověk asi projektuje jednou za život nejspíš. Jak k tomu člověk vlastně přijde a jak zjišťuje, co ten stadion musí mít a kde bere inspiraci na to, jak ten stadion má vypadat a jak ta práce vlastně začínala a probíhala? Teď mám dělat, že ta otázka mě překvapila, ale ona to včera byla druhá otázka, nebyla to první tenhle. Rozdíl bude možná v tom, že nebudu umět odpovědět přesně jako včera, takže ty, co byli včera, si to můžou ještě doplnit. V podstatě snem každého architekta je, nechci přímo postavit si pomník, ale postavit něco lepšího, výjimečného, něco, co není každý den. Já vždycky jsem měl sen postavit divadlo, postavit nějakou koncertní síň, to se mi nepovedlo. A díky Bohu se mě povedlo, že jsem byl osloven začátkem roku, nebo po roce 2000 začátkem, aby jsme se ujali tohle projektu, tohle stadionu. Byli jsme osloveni panem Vondříčkem, kameramanem bývalým, bohužel už zemřel, a panem Leškou. Myslím, že ta spolupráce celkem byla pozitivní a všechno vlastně od začátku probíhalo trošku až na ten, jaký je stav v tom stavebnictví jednoduše, pak se ukázalo, že vlastně pozemky, které tady patří, tehdy patřily státu, nejsou ještě ve vlastnictví Slávie, teprve pak v roce 2005 zákonem se mohly převést pozemky na tělovýchovnou jednotu, takže určitým způsobem byla ta časová osa trošku zpožděna, zdržena, ne úplně vinou tady Slavie nebo ne vinou těch činovníků. Rozdíl mezi stavit nebo projektovat stadion a jiný budovy jsou v tom, že když je investor pro nějakou stavební budovu, pro nějakou bytový objekt nebo pro něco jednoduššího, tak to jsou jedny, dva, tři lidi. Když je to pro stadion, tak to většinou bývá 50 lidí, kteří všichni mají svý názory, neříkám, že špatný, ale dost často protichůdný, takže na začátku bylo nejtěžší sladit všechny ty názory, protože nějaká větší zkušenost s tím postavit stadion novej, který by byl na úrovni a který by splňoval parametry UEFA, tady nebyl. Ty rekonstrukce určitý nebo určitý dostavby nebo přístavy těch stadionů vždycky bylo zvětšit trošku kapacitu, zlepšit trošku zázemí, ale ne od začátku udělat stadion s oficiálníma regulema od UEFA, aby se tady mohli stavět, aby se tady mohli hrát mezinárodní a zápasy ligy mistrů, protože to je opravdu velice
složitě a tvrdě kontrolovaný z bafuňářů UEFA, co všechno tady musí být připraveno a co všechno musí být tady zajištěno. Takže já musím říct, že i když jsme zatím postavili, zatím, asi už poslední jeden stadion, jsem za to velice vděčný. Zeptám se na něco, co jsem se včera neptal. Byl jste fotbalový fanoušek ještě předtím, než jste začal stavět fotbalový stadion? Protože myslím si, že i kdybyste nebyl, tak potom, co ten stadion postavíte, tak o tom fotbalu určitě už lecos víte, co jste třeba předtím nevěděl. Když se podíváte, jak vypadám, tak já jsem byl fotbalový, ale sportovní fanoušek někde z křesla u televize. Takový ty doby, kdy jsem sportoval, to bylo opravdu hrozně dávno, ale nehrál jsem fotbal. Nebyl jsem ani fotbalový fanoušek Slavie, ani žádného jiného klubu, spíš mě to zajímalo, ale je pravda, že když jsme začali stavět stadion a když se to hlavně postavilo a dokonce mám dojem, že i návštěvnost významně stoupla proti těm všem ostatním hrám nebo všem ostatním zápasům, který Slavie hrála dřív na různých stadionech, když tady neměla vůbec kvalitní zázemí, tak jsem se fotbalovým fanouškem Slavie stal. To samozřejmě všichni rádi slyšíme. Kde jste brali inspiraci pro ten stadion? Je ten stadion podobný něčemu, co ve světě už existuje? V té době, konce 90. let, byla majitelem Slavie anglická firma Enic, která vlastnila 97% akcí nebo veškerého majetku Slavie. A Enic nám umožnil, aby jsme jeli do Anglie se podívat na některé stadiony. Byli jsme na Tottenhamu, to je stadion pro 50 tisíc lidí, byli jsme na stadionu pro 30 tisíc lidí a byli jsme na stadionu zhruba pro 13-15 tisíc lidí. Vzhledem k tomu, že vlastně ty návštěvy tehdy na Strahově, kde Slavie hrála, byla 3-4 tisíce, možná někdy 5, tak ta představa Eniku byla, aby ten stadion byl maximálně pro 15 tisíc lidí. My jsme se inspirovali v Anglii tím, že to bylo vždycky velice komorní prostředí, nebylo to takový striktně oddělený, že někde byli diváci, někde hráli hráči a mezi nimi byl plot. Samozřejmě tam byly nějaké zóny, které byly pro fanoušky oddělené, protože ani tam to není mezi fanouškami vždycky jednoduchý. Pak jsme se byli inspirovat Baselu, který je stadion pro 30 tisíc lidí, který je uprostřed města a který nás inspiroval k tomu, že součástí toho stadionu bylo více nějakých komerčních záležitostí, komerčních funkcí. Například tam byly byty, které byly jako jedna tribuna, část té tribuny byly byty, které byly městské a bylo to asi 100 bytů a hlavně čas, tam bylo komerční zařízení, které bylo pod hrací plochou, tam byla velký hypermarket a velký garáže pro auta. Bohužel tohle, to, co jsme chtěli tady uplatnit taky, aby třeba tady mohlo být komerční záležitost, protože později tady vyrostla ta velká budova centra Eden, myslím, nebo jak se to jmenuje, tak předpisy, které tehdy brali v územním plánu tuhle plochu jako čistě sportovní, tak umožňovali pouze minimum komerčních ploch, minimum nějakých obchodních ploch a podobně. Nakonec se nám je podařilo přesvědčit úřady a je tady hotel, který má zhruba 150 lůžek, jsou tady nějaké restaurace, je tady teda McDonald's, je tady nějaké komerční zařízení a je tady taky administrativní část, která je tady na jeho západním rohu nebo na části jižní tribuny. Bohužel nevím proč, některé věci fungují po 10 letech, některé fungují velice dobře, ale ta komerční část se mi zdá na kanceláře není tak úplně 100% využívaná a možná, pardon,
Nic, já jsem myslel, že... Jo, že jste moucha, pardon. Já jsem myslel, že něco chcete dodat jako k tomu. A ta komerční část kanceláře nejsou úplně využívaný tak, jak by mohly. Co se týče ještě jiných inspirací, byli jsme v Portugalsku se dívat na stadiony, byli jsme se dívat na Slovensku na stadiony, ale tam žádný nejsou, nebo tehdy nebyly žádný a doteďka taky žádný není. A samozřejmě jsme se byli podívat na některé stadiony tady v Čechách. Řekl bych, že největší dojem na nás právě udělali ty anglické stadiony svou, ani ne tak jako architektonickým řešením, ale spíš svou atmosférou, svou intimní atmosférou, svým přístupem, že i když tam jsou jiný zákony, nebo existují tam zákony, které umožňují, ale zakazují, aby někdo vniknul na hrací plochu, tak tam nikdy nebyly žádné ploty, tak jsme se snažili, aby tohle takový ten charakter trošičku jsme dostali aspoň do projektu. A přestože při schvalování, protože to schvalují i tady české orgány Českého svazu, fotbalového svazu, který mají svý bezpečnostní oddělení a tak dále, tak bylo dost diskuzí o tom, tak se to nakonec podařilo prosadit. To, co bych řekl, sice nebylo nikde na těch stadionech, ale to, co jsme k té intimitě chtěli, jako k tomu jako komornímu prostředí chtěli přispět, je ten dřevěný podhled, který tady je, který v podstatě, myslím, je dost příjemný pro ty diváky, kteří tady sedí. Jenom jedna zajímavost, je to kanadský cedr. Ten kanadský cedr jsme si objednali přímo z Kanady, protože když jsme chtěli kanadský cedr získat tady, který samozřejmě i některé firmy dovážejí, tak ho nabízeli asi za 1700 korun metr. Když jsme ho objednali přímo z Kanady, kvalitní kanadský cedr, tak byl i s dopravou z Kanady za 600-650 korun metr čtvereční. Takže nechci tady dělat reklamu, ale kdyby někdo chtěl kanadský cedr, objednejte si ho přes kontejner v Kanadě přímo. Asi není velkým tajemstvím pro fanoušky Slávie, že ten stadion nakonec vypadá malinko jinak, než jak bylo plánovaný. Konec konců Míra bude v té druhé části dnešní univerzity mít i v té slajdové přednášce obrázek toho původního plánu, průčelí toho stadionu. Co vás nejvíc mrzí, že se nakonec nepovedlo a jak se to vlastně stalo, že se to nakonec nepovedlo dostavět tak, jak jste si původně plánovali? Proč se to stalo? Ono vždycky na začátku toho celého projektu, nebo celé té fáze, která trvá 2-3 roky, jsou všichni kamarádi, jsou všichni, kteří si tykají, jsou všichni v pohodě. V polovině to začne trošičku skřípat a na konci začne být malér, protože nejde o nic jiného než o peníze. Tady od začátku byl problém, proč taky trvala ta celá příprava, celý ten začátek, aby někdo dal do toho velký peníze. Praha 10 tomu velice fanděla, ale tím, že se to postaví a nebudou mít peníze, ale nedají do toho ani korunu. Čili, a chtěla být při otevření samozřejmě a být v televizi a mít zásluhu. Město, magistrát taky do toho nedával žádný peníze, ČSTV taky ne, protože nejde o to, aby se do toho dalo 100 tisíc, 200 tisíc, ale ten stadion stojí 100 miliony, nebo takhle ten, v téhle velikosti ten stadion stojí 100 miliony. Takže byl problém první věc sehnat dostatek peněz. To se sice podařilo, protože vstoupila firma K-Investment do toho jako investor, která byla hlavním investorem toho celého projektu, ale nebylo to kompletně od začátku všechno zajištěné s tím, že trošičku se předpokládalo, že to nějak dopadne. Dopadlo to nakonec ve vlastní výstavě pro ty všechny diváky dobře i pro ty hráče, ale jak už to bývá, na konci přestali být peníze, přestali být dostatečné finanční prostředky a tak se vlastně musela upravovat fasáda. Upravovala se fasáda tak, že ten obklad dřevěný, který tady je na severní a západní tribuně, měl být ještě na jižní tribuně, ten skončil tady v tomhle tom rohu, to se nepovedlo, neudělalo. A hlavně střecha, která tady byla dost jako konstrukčně zajímavá,
tak zkrátili jsme ji o víc než o 2 metry po celém obvodě, což bylo taky dost desítek milionů. A tím pádem se stalo to, že na první, druhou řadu, kde původně nemělo pršet, tak i když ta střecha lícuje s tou první řadou, tak při nějakým šikmým dešti, ať už je to ze západu nebo ze severu, tak ta první, druhá řada, někdy i třetí, je dost skrápěná jako deštěm. Takže to byly dvě hlavní věci, co se nepovedlo, trošku tomu stadionu ubralo, nechci říct na kráse, protože to by se chlubil sám, že si to je krásný, ale trošku to tomu ubralo. Mělo to i za následek ten, že jakékoliv peníze byly, tak jak jsem říkal, stavila to firma Hochtief a tam bylo dost na konci velkých problémů mezi K-Investment, Slaví fotbal, a protože Slaví klub vlastně, která vlastní ty pozemky, tak do toho samozřejmě nic nedala, ta jenom dostala nějaký peníze, což je v pořádku, to není jenom, že je to špatný, ale byly tam dost velký problémy mezi Hochtiefem při tom dokončení a Slaví a K-Investment. Vy jste tu zmínil už tu střechu, ta je svým způsobem unikátní, protože nemáme tam v hledišti žádný sloupy, který by omezovaly rozhled fanoušku. Na jakým principu to teda funguje? Jak to vlastně stojí? Jedna z věcí, které jsme si všimali vlastně v rámci té exkurze, nebo to bylo více exkurzí po Evropě, bylo, že ty Noble velký, který stadiony, které byly stavěny v posledních letech, jsou bez vnitřních sloupů, bez konstrukcí. Většinou je to tak, že ta střecha je zavěšená na nějakých vysokých nebo vyšších sloupech a je ta lama držená ze zora. To byl i původní návrh, možná to uvidíte na těch fotkách, které tady budou na konci prezentovány, že ta střecha původně měla být nesená sloupy po 15 metrech a táhlam je zavěšená ze zhora. Když jsme začali to projektovat, tak to ocel projektoval pan inženýr Trnka, který náš jeden z velice dobrých ocelových projektantů nebo projektantů ocelových konstrukcí, a dohodli jsme se, že to bude mít tvar křídla, který bude zavěšený jenom na jednom sloupu. Ty sloupy vidíte tady kolem obvodu stadionu, je to zhruba po 15 metrech, které jsou stažený, nebo do nich stažený táhlo, za těmi sloupy, je to dole ještě betonovaný, aby náhodou auto nebo někdo do toho nenarazilo, takže aby to bylo bezpečný. A to, tento jeden sloup drží vlastně celou střechu, celou konzolu, která je tady největší část, ty konzoly je tady na západní tribuně, která je zhruba 32 až 35 metrů dlouhá. A 3 metry vysoká je vlastně v tom prostředku toho křídla. Takže není to žádná malá konstrukce, byl to dost unikát. Jedna zajímavost je, že když to bylo postavené, tak vlastně v tom výpočtu bylo, že ten průhyb té konstrukce v těch středních částech může být 2 až 3 cm. Protože teplem a sněhem a vůbec ta ocel pracuje, takže tam ty průhuby nejsou nic mimořádného, nic zvláštního. Neříkám, že to bylo z neznalosti, ale byli jsme pozvaní jednou na kobreček tady na Slavii, když se scháněli nějaký peníze velký, tak neumím teď říct, kdo to byl už, tak dávali nám za škodu, že ten průhyb je kolem 1,5 cm a že se to musí opravit. Teprve když si přečetli pořádně projekt a viděli výpočty, tak řekli, OK, je to v pořádku, jinak po nás chtěli hrozný peníze za... Hledali se peníze, kde všude můžou být, aby se mohlo to doplatit a jak Hochtiefu, tak i dodělat některé ty věci. Tak já bych dal v tuhle chvíli asi možnost publiku se taky ptát na nějaké otázky, ať to tady pořád nemluvím jenom já. Tak se případně zkuste přihlásit a křičet, ať vás slyšíme. Já bych se chtěl zeptat, tak Slavia je tady už ve třech
století ta historie nekončí a ten stadion si teď jako kapacitně přestačí, ale když by třeba eventuálně v budoucnosti nějaký další bylo nutno ho rozšiřovat, tak technicky, jak by to bylo náročné, už povede nějakou střechu, která by pravděpodobně musela přijít pryč. Co s tím? Jestli se s tím eventuálně počítalo, když se to teda projektovalo, aby ta možnost byla, aby se to muselo demolovat a postavit znova. My jsme byli vůbec rádi, když jsme dostali zadání, kde má být na 15 000 lidí a postupně jsme nejdřív psali 16 000, pak 17, pak 18, on si to někdy někdo nevšim, někdy všim, tak jsme docílili, aby tady bylo 20 000 sedaček. Těch sedaček pak tady bylo, nebo je teďka tady po všech úpravách 19 370, protože je tady velký problém s parkováním, protože jeden důvod, proč taky nemůžou být všechny sedačky, je, že tím, jak nebyly peníze, tak se nepostavil parkovací dům za jižní stranou a ta jižní fasáda je stále taková nedomrlá, nedodělaná a měl tam být jednak parkovací dům a měl tam být potom velký bytový dům pro 150 bytů. Nepočítali jsme s tím, že se to bude zvětšovat, ale dostali jsme před třemi lety, když se rozhodovalo tady, nebo ne tady, ale na UFA o tom, kde budou kterému státy bude přiděleno mistrovství Evropy v roce 2020, kde se to rozděluje mezi 10 nebo 11 států, tak aby jsme se pokusili o něco podobného. Jedna z podmínek toho přidělení byl, že musí být stadion aspoň pro 30 000 diváků, protože nějaká kategorizace, že většina asi z těch 12 stadionů, které byly schváleny, musí být asi 8-9 pro 50 000 diváků a 3 jako výjimka pro 30 000 diváků. V celé České republice nebyl tady stadion pro 30 000 diváků, tak se uvažilo o tom, že by se tady rozšířil stadion Slavie na 30 000. Technicky je to možný, technicky jsme to i namalovali, technicky je to reálný, ale má to vždycky několik problému. Jeden z problémů byl, že tehdy to musel posvětit stát, jako garantovat stát, že ten stadion bude fungovat do té doby a že tady, kdyby tady bylo v tom roce 2020 mistrovství Evropy ty jedné skupiny, takže tady nebudou nějaký sociální problémy nebo něco podobného. To byl velký problém, teď nevím, to byl myslím Paroubek ještě v té době, ale nakonec se to povedlo. Druhá věc byla, že to musí garantovat ČSTV, nebo ne ČSTV, fotbalový svaz a tam se to zadrhlo, protože nebyl zásadní příslib, že ty peníze na to rozšíření stadionu budou nebo budou včas a ona by to byla pěkná ostuda, pěkný malér, kdyby ČSTV to garantovalo, stát to garantoval, ale nebyly na to nakonec připraveny peníze. Takže z toho se šlo. Druhá fáze, kdy se uvažovalo o tom rozšíření toho stadionu na těch 30 tisíc, byla, když před dvěmi lety, myslím, to bylo, že vstoupil nový vlastník do Slavie a bylo tak trošku brzo řečeno, že se rozšíří stadion na 30 000 diváků. Říkám, technicky je to možný, jednalo by se hlavně o východní část, kde jsou pozemky volné, kde by se rozšířila ten prostor ještě o dva moduly, rozšířily by se tady na té severní a jižní straně celý ty ochozy ještě o galerii, tak jako je tady na západní straně, ale mělo to dva problémy. Jeden problém byl, už ne ani tolik peněz, protože sice přislíbený byly, nebo aspoň slovně, nevím, jak to bylo skutečně, že by to bylo reálný, ale pozemkově, protože ty pozemky vlastně, které jsou tady na východní straně, patří Slavii klubu. Slavii klub to vlastně pronajalo zase přes Slavii fotbal Hochtiefu a byly tam dost velký problémy právní, komu to vlastně patří, kdo se do toho namočí a tak dále. Čili to byl velký problém. A na tomto
nechci říct ztroskotalo, ale ztroskotalo to i na tom, že pak nějaký další velký zájem od Slavie fotbal nebyl. Protože už to nehořilo kvůli tomu fotbalovému mistrovství Evropy. Jinak, co se týče technicky, tak bylo předpokládá se, že vlastně ta střecha, která jde šikmo ze západu na východ, tak by v podstatě se vyheverovala a zvedla se obráceně tím, čili by se využilo 90% střechy, nastavily by se ty žebra jenom na té východní straně, ze západní stranou by se nic nedělalo a v podstatě by se ta střecha, já sám si to nedůjdu pořádně představit, stotunovou záležitost vyheverovat o nějaký 4 metry nahoru, že jo, to, neptejte se mě, jak by to udělali, to nevím. Jo, ale bylo to reálný, ty projektanti, kteří říkali, nebo kteří to garantovali, řekli, že je to reálný a že by vlastně tím se velice hodně ušetřilo peněz na tom, aby se nemusela dělat nová střecha. Výhoda toho by byla taky ta, než bourat. Druhá věc je zbourat stadion a postavit nové, že jo? To je samozřejmě jednoduchý. Jednak to by bylo dražší a jednak výhoda tady toho řešení byla, že po celou tu dobu, mimo nějaký 2-3 měsíce, kdyby se pracovalo s tou střechou, což by asi bylo přes ty zimní měsíce plus něco k tomu, by byl ten stadion v provozu, i když třeba by se omezilo pár sedaček, někde pár řad těch sedaček nahoře na těch tribunách, ale byl by v provozu a mohla by tady Slavie hrát úplně regulární zápasy po celou dobu. Další dotaz publika? Nikdo se nehlásí, ku podivu, tak se zeptám já. Já se zeptám na ty obrazovky, které tady jsou, které minimálně jedna v tom rohu, který je mezi jihem a východem, je tam dost nešťastně a brání vlastně několika řadám sedaček v tom sektoru hostí. To bylo takhle už původně plánovaný? Nebylo, nebo to? Nebylo to původně plánovaný, původně plánovaná obrazovka. Byla na té východní tribuně jedna v tom středu proti západní tribuně, aby to bylo vlastně především tady pro tuto stranu čitelný. Bohužel v poslední fázi, protože se začalo šetřit na všem, byla to jedna z věcí, která se vlastně vypustila, aby tam nebyla vej, protože tam by se nemuseli vypouštět všechny sedačky. Pak jako po 3 letech nebo 4 letech, kdy se peníze trošku už jako zlepšily nebo vylepšilo se to všechno, tak přišla italská firma, která nabídla tyhle dvě obrazovky, které se zavěsily do toho severozápadního rohu a do jeho východního rohu. Bohužel ten jeho východní roh jako neumožňoval těm posledním 3 řadám. Ne, on umožňoval, ale blbě. Takže ty lidi neviděli, když náhodou někdo dal gól na tady tu severní stranu. Takže akorát podle toho poznali, jestli křičejí nadšeně slávisti, anebo ty fanoušci toho druhého klubu, že dali gól, že jo. To je kotel hostí, pane. Jo, to je kotel hostí, aha, tak. Tak těm to bylo jedno, ne jedno, ale... Ty ani neměli důvody. Takže tam se, teďka se tam sundali poslední, myslím, 3 řady nebo kolik, že jo, aby to bylo regulární, vidělo se a aby bylo teda docíleno toho, aby tady pro Prahu 10 nebylo víc než 19 370 sedaček, protože ty vztahy mezi Slavií a Prahu 10 nebyly vždycky jiné, nejideálnější a stále vyčítali tomu, že tady je to definitivně neskolaudovaný a podobně, a že je tady více sedaček. Jedna z věcí, která taky vlastně ubrala trošku sedaček, je za kterou dvě věci jsou, které se tady za těch 10 let upravily, které my jsme neupravovali a nechci říct, že jsem z toho nadšený, spíš ne, je ten vjezd nebo východ na východní straně, který neumím říct, jestli opravdu nebo údajně,
ale údajně tady byl, protože se tady hraje nejenom fotbal, ale dělají i koncerty. Koncerty mají tribunu tady na východní straně, to je vždycky den, dva dny na vážení různý konstrukce, to je veliká stavba nebo relativně veliká stavba a stěžovali si, že tím jedním vchodem to nestačí, i když to předtím několikrát udělali a že musí mít druhý vchod na navážení těch věcí. A zároveň, protože to tady nemůžu říct nahlas, jestli tady není náhodou někdo z Prahy 10, tak tady dost často bývalo víc než 19 000 lidí při těch koncertech, protože na ploše ty lidi stojí. Tam bylo o dost tisíc lidí víc, ale kdyby byl nějaký malér, což se naštěstí za těch 10 let nestalo, tak tady byl umožněn druhý východ pro těch uniková cesta požární kvůli těm lidem, kteří stáli při těch koncertech na ploše. A druhá věc, o které už vůbec nechci mluvit, je vlastně ta přístavba na jižní straně, která ještě není dodělaná a no comment. Tak Míra už se nám tady chystá s prezentací a nemůže se dočkat, takže já bych poděkoval panu architektovi za účast na dnešní besedě. Ještě. No. Málo zvedni to tomu, té díře tam, to znamená, že i kdyby se to třeba řešilo nějakým mobilním způsobem, že ta díra by šla tam, jako mobilně by tam určitě pro fotbal, ty se rečky šly udělat, něco by tam mohlo šlo jako zavést, jako pak se odstranit, takže to by nešlo kvůli tomu, že Praha nesouhlasí s tím, že tady málo parkovacích míst, to znamená, přidali by se rečky a to už by se vadilo. Tam se odstranilo 120 sedaček, ty by se zase museli odstranit někde jinde, protože teď už je definitivně 19 370 a tím, jak tady není postavený ten parkovací dům na východní straně, který měl asi pro 300 stání, rezervu pro 300 stání, tak tady ten deficit je dost velký. Výhoda toho je, a zase to závisí trošku na té Praze 10, protože nový předpis, tehdy před těma 10 lety byl úplně jasný předpis, že na 12 lidí musí být jedno auto, což byl naprosto nesmysl, protože to není nikde ve světě, to, když jsme například byli v Tottenhamu, tak tam je ten 50 tisícový stadion v centru, nebo ne úplně v centru, ale mezi bytama, tam se nedá parkovat nikde, že jo, a jsou tam 50 tisícový návštěvy. Když jsme byli v tom Bázlu, to parkoviště taky bylo pro 200, 300, 400 lidí. Když někdo jde na fotbal, tak většinou si chce dát pivo nebo něco podobného, takže stejně jde autem. Takže teď už od loňského roku je to na posouzení Prahy, tý o příslušné části stavebního úřadu, jestli vůbec tam parkovací místa musí být, protože když si vemete, že to jsou opravdu tisíce metrů, když je potřebujeme tady tisíc, nebo chybí 300 metrů, na jedno auto máte 26, 27 metrů, což je nějaký jenom přes tisíc metrů asfaltu, betonu, nebo zatravňovacích dlaždic, který de facto 14krát v roce možná ani ne, 10krát, když je někdy plný stadion, je zaplněný a zbytek se lidi dívají do betonu, tak je to trošku hřích a takový ty všechny řeči o životním prostředí to vlastně spíš zhoršujou, než aby tomu pomohli. Takže naštěstí ten nový předpis, který je, kdyby teď se to rozšířilo na těch 30 tisíc, tak není zas s tím parkováním takový problém, protože to posouzení Prahy 10 by bylo, řekl bych, může být špatný, ale bylo by určitě příznivější. Čeho šlo by teda teď pro alespoň tu díru, teda ty strašky tam přidat, podle té nové normy? Nevadilo? Pardon? Tak by to nevadilo, vůbec ne, tak by to vůbec nevadilo ty nový normě. To by, i kdyby se, jak říkám, rozšířil to na těch 30 tisíc, tak by to nevadilo, že jo. Tak jo, děkujeme panu architektu Kotíkovi za účast. No a vy nikam neodcházejte, protože Míra už se tady chystá s prezentací a podíváme se na to, kde Slavia hrála kromě tohohle stadionu v historii.
obrázku než povídání. A poprosím Vladimíra, kdekoliv bude mi něco zajímavého, ať to komentuje tamhle odsaď, nebo ať se za mnou stoupne. Tak, vemu to úplně od začátku, to znamená od starých pověstí českých. Tady vidíte Horimíra se Šemíkem, který skákali z Vyšehradu, a ten důvod, proč tam ten Šemík je, tak je, že údajně teda jako logicky by musel dopadnout Semka, nicméně staré pověsti české hovoří jináč. A ty hovoří o tom, že to vzal přes Císařskou louku, přes Zlíchov, že jo? A to znamená, ta trajektorie, kudy Šemík běžel, je pro nás velmi zajímavá. Protože běžel v místech přesně, kde se odehrál úplně první fotbalový zápas u nás, kde nastoupila Slávie. Jo, odehrálo se tam první derby a takhle to tam vypadalo. To je z roku 1897, to znamená, už rok předtím tam hrála Slávie. A než tam mohla nastoupit, tak museli uklidit tady Kobylince, protože dřív, než se závodilo Chuchli, tak to původní závodiště bylo právě na Císařské louce. Takže slávisti si museli dovolit od žokej klubu, aby tam mohli hrát. Přitáhli si vápno, tyče, postavili brány a odehrál se tam historicky první fotbalový zápas. Tady tomu máte z protipohledu, tohle je starý smíchovský nádraží, dneska je postavený tady o kousíček dál a tady v těchto těch místech někde se to odehrálo. To byl v úvozovkách náš první stadion. Další zajímavý pohled, to je zase od strany železniční most, jestli někdy chodíte, romantická procházka, tak takhle to tam vypadalo. A to jsou artefakty z toho úplně prvního turnaje, ty se jmenovaly národní zápasy národních mužstev, fotbalový míč cvičící, takhle nějak se to jmenovalo. A takhle vypadal první informace, první výsledek, který tehdejší rozhodčí posílal pořadatelům. A takhle vypadaly první šatny slávistický. Slávisti byli studenti, ty samozřejmě jako neměli vlastní zázemí. Jít v drezu přes město bylo velmi nebezpečný, protože fotbal v té době byl pronásledovaný, že ono se udávalo, takže jako hrozilo těm hráčům, že by byli udaní na svým gymnáziu, hrozilo by snížená známka schování po škole. Takže oni se převlíkali v hospodě, z který dneska tady z toho bloku zůstal vlastně jenom tenhle ten dům u Šumavského smrku, tohle jste už je dneska zbořený. Nicméně ta zastávka se furt jmenuje na Plzeňce podle té hospody, kde se slávisti poprvé oblíkli ty naše dresy. Takhle vypadalo hřiště, na kterým se hrálo. Takhle vypadal rozhodčí, slavný wrestler Ořovský. Ono se hrálo hlavně v zimních měsících, protože kdysi nejlepší fotbalisti byli veslaři a ty kopali samozřejmě do míče v době, kdy zamrzla Vltava, že jo, kdy veslovat nemohli, tak si vyvinovali kopaný a proto většinou se hrál za takovýhle sloty a tehdejší wrestler Ořevský rozhodčí si vzal gumáky, pláštěnku a hrál s deštníkem do 5 minut. Přišel o ten deštník, protože ho někdo trefil. Takhle vypadaly slávisti, tady si ještě můžete podívat, jak krásně byla součástí toho munduru čepice a štulpny, které vypadají hodně bizarně. Je to zase pozůstatek toho, že oni byli původně cyklisti, tak ještě z té doby cyklistický měli tyhle štulpny. Takhle vypadal náš úplně první soupeř, AC Praha, neplíst s AC Sparta Praha. Jo, ono to spolu souvisí. AC Praha to byl Atletický klub Praha, měli tyhle ty krásný dresy, do dneška fungujou, takže když se řekne, kdo je nejstarší sportovní klub, tak je to AC Praha. A od těch se odštěpila taková odnož, který se chtěli věnovat fotbalu, a to je AC Sparta Praha. Takhle vypadali Spartani, kromě toho, že měli pěkný dresy, tak se doporučuji podívat na to, že půlka z nich měli i kníry, což se slávistům nepodařilo, protože jsme byli většinou studenti střední školy, ještě nám prostě ty kníry nerostly, zatímco Spartěni už tenhle ty práskače měli. A zajímavý na té době byla i terminologie. Jo? Takže fotbalový tým, tomu se říkalo četa, hráč, to byl kopáč, jo. A tady je zajímavý, to je ještě z roku 2012, když jsme začali s univerzitou, tak teda jsme dávali aktuální hráče, půlku z nich už dneska si možná nespomenem. Takže Kríč, to byl záložník, kdo to je, pamatujete si ho vůbec? Luka
Lukáš Rolím. Vrátný. V počátcích fotbalu to byl jako nejslabší jedinec, tak šel do kasy, že tam stál. Tak v té době tady chytal Vaňák a útočník, tomu se říkal borec, dobrý, tak to byl Standa Vlček a náčelník, typnete se, kdo byl v roce 2012, když vznikla tato prezentace, kapitán? No, Karol Kysel. No, takhle vypadal náš úplně první kapitán, byl to velikán, ovšené vzrůstem, ale ono je to jedno, že jo, protože nejlepší hráči jsou si podobný výškou. A co mě teda úplně jako vyrazilo dech, to jsme získali od vnuka našeho prvního kapitána, pana Václava Frey. A my jsme zjistili, že je to jedno jako jiný Michal Bíček, že jo. Takže kdybyste chtěli vidět našeho prvního kapitána, tak tady někde se podtuluje ještě po baráku. A byl teda proutník, že jo, ten Frey, tak je úplně klidně možný, že ten Bíček nějakým způsobem tam s ním souvisí. Tak, jdeme na Letnou, říká se Letná rovná se Sparta, tak to ani náhodou, ta byla odjakživa červeno-bílá, Sparta tam přišla až 7 let pod nás. A mělo to svý kouzlo, když jste šli na Letnou jako pan Načeradec, tak samozřejmě jste se jako nezadejchali. Pamatujete si, jak jste chodili na Strahov, jak to bylo hrozný, jen tam dofunět, pokud jste teda jeli autobusem, jo. Tak samozřejmě naši pradědečkové fanoušci byli chytřejší, ty tam jeli lanovkou, úplně nejstarší pražská lanovka, nevedla na Petřín, ale právě na Letnou. A když skončila lanovka, tak tam jezdili dřevěný jezdící schody. Ty můžete do dneška vidět ve filmu Muži v offsideu a v nich právě jezdil takhle pan Načeradec, což je nejslavnější fanoušek Slávie. Tak. A takhle to vypadalo v tom roce 1897, když přišla Slávie na Letnou, tam nebyla žádná pláň, tam se sportovalo. Tam byly desítky hřišť, tenisový hřiště a tak. A tady si můžete podívat, to jsou úplně jako první fotbalové branky vyfocený u nás. Jo, to znamená, ještě to nemělo to břevno, tam se jenom natahovala nějaký provaz. A to je plán letenský pláně. A my jsme se zahnízdili tady. Jo? To znamená, v té době ještě tady nebyla Sparta, bylo tady hřiště DFC. A my jsme se pak za ty 2-3 roky vlastně přesunuli o tenhle ten kousíček. Tady to byla parta první slávistů, který tam sportovali. V té době průměrný věk nebyl ani 16 let, to znamená, Slávie tehdy to byla juniorka. A tenhle ty junioři se zmohli na první majetek Slávie, což byla tenhle ta bouda. Jo, s velkou slávou, týden to stavěli, přes noc museli hlídat dříví, protože jinak by jim to, že jo, rozkradli. Takže kapitán Freja tam každý večer držel hlídku, pak se samozřejmě ostatní střídali a tady Center Half, první architekt, předchůdce architekta Kotíka, se mohl na takovouhle krásnou boudu. A ve chvíli, kdy tu boudu postavili slávisti, tak zjistili, že ji postavili na blbým místě. Takže museli přestěhovat. Přestěhovali takzvaně po amerikánsku, to je jenom ilustrační obrázek, oni museli se sehnat klády, tu boudu zvednout, hodit to na ty klády a odtlačit dál, takže jim přitom spadla střecha, takže nějaký zase další den, než museli zvolat nějakého odborníka, tak jsme měli takovou klubovnu bez střechy. No, a tohle je, to je Míla, Kilián, tenhle je ten chlapík, shodou okolností. My jsme letos byli v Kamenné Lhotě, kde se odhaloval památník Františku Soukupovi, což je jeden ze zakladatelů Československa, mimo jiný člen Slávie. Tak jsme se tam vypravili a nedaleko jeho rodného domu jsme viděli repliku naší první boudy. Tak jsme se před ním museli vyfotit. Aha, přesně tak. Já se k tomu dostanu. A letos budeme slavit obrovský výročí v roce 1899, to znamená devítka na konci. To je rok, kdy se začal hrát pořádný fotbal. To předtím to bylo studentský čutání, nebo veslaři se tak jako rozcvičovali, ale v tomhle tom roce do téhle boudy přijeli dva super týmy. Ten první byl výběr Berlína, boudu Slávy třikrát někdo vykrát, to znamená neměli vybavení a někdo přišel na to, že v nějakým časopise
jeden obchodní dům v Berlíně nabízel, jestli u nás nakoupíte, tak my vám tam pošlem mužstvo Berlína, výběr. A to se přesně stalo Slavii, takže oni díky tomu, že se tam nakoupili nový kopačky, tak k tomu dostali fotbalový tým zdarma, který přijel v tom roce 1899 do Prahy. A jenom reference, abyste viděli, to, takhle vypadaly bariéry a do dneška, ze 70. let, že jo, ještě v některých stadionech jsou. A tady to vedle je náš první předseda Hausmann a ten v tom rozrušení, že sem přijde první zahraniční soupeř, tak v tom plotu byly dvířka a on od nich ztratil klíček. Takže vždycky ve všech knížkách si můžete přečíst, tak ta delegace, včetně předsedy Hausmanna, museli přelízat plot. Já jsem si to představoval, že přelízají ploty nějaké dvoumetrový, než jsem pochopil, že vlastně ty ploty byly takhle nízký. Ta nervozita byla obrovská, kapitán Freya, když kreslil středový kruh, tak ho nakreslil o polovinu kratší, jo? Se spletl poloměr s průměrem. Jo? Nicméně ten fotbal se odehrál, byl to velký halo, takže okamžitě potom následoval první zahraniční zápas, vznikla první česká reprezentace a tady můžete vidět, jak vlastně až na pár Spartanů do té jedenáctky se ve finále vešel jenom spartanský brankář, tak tohle je první česká reprezentace. A vy, kdo sledujete stránky Univerzity Slavie, tak jste tam mohli si všimnout jedné zajímavosti. Jsem tam narazil na obrázek, kdy si někdo dal práci, že změřil, jaká byla teplota pod různýma pokrývkama hlavy. Tak si povšimněte tady té skupiny, což je první předseda, zakladatel Slavie Hausmann, tady to byl jeho další nástupce, Prachenský, a to je ten wrestler Ořevský, o kterým jsem hovořil, že to byl první pořadatel prvního turnaje u nás, první rozhodčí v derby, a to je brankář Vosátka. Tak z okolností všechny ty tři pokrývky hlavy se objevily v nějakým časopise, kde bylo rozklíčované, komu bylo jak teplo, takže si můžete přečíst pod buřinkou, kolik bylo, a nakonec teda nejteplejc bylo zřejmě tomu brankářovi Vosátkovi pod tou plátěnou sportovní čepicí. No a přijel Oxford, což bylo to jak absolutní halo, protože to nebyly žádný ořezávátka jako dneska. Oni dva roky předtím hráli finále FA Cupu. A nejenom tohleto mužstvo přijelo do Prahy. Pozvali si je tyhle ty zobáci, kterým nebylo ani 16 let, jo, jenom si to uvědomte. Takže logicky vznikl problém, kde na to vzít, na to startovní. Jo? A měli jsme velký štěstí, že tehdejší arcibiskup, což je tenhle ten chlapík nahoře, arcibiskup Schönborn, podle něj je udělaná socha u svatého Václava, jak je tam svatý Vojtěch, tak to je on, tak ten nám na to poskytl peníze, rozjela se sbírka, to bylo jak na Národní divadlo, jo, a první sponzor Slávy, první mecenáš. A díky tomu se mohl hrát ten epochální zápas proti Oxfordu. A tady si můžete povšimnout i zárodku Tribuny Sever, to byly první fanoušci v cylindrech. A jak jsem řekl, ten zápas s Oxfordem byl úplně naprosto klíčový, protože tam se sešli všichni, kdo něco znamenali. Do té doby malí kluci se někde kopali na císařský louce a najednou tam byl prostě arcibiskup. Všechny šlechtické rody, které něco znamenali v té době, se objevily na tom zápase. A to znamenalo zlom ve vnímání fotbalu. A ze Slávy se stal prostě velvyslanec českého fotbalu, v podstatě reprezentace na dalších 10 let. Počkej, máš to zapnutý? Jo. Pražský policajti udělali první pořadatelskou službu. To je taky zajímavost. Už na prvním utkání, a to bylo už na té císařské louce, tak se tam ty pořadatelé museli pozvat policajty na koních, protože nejhorší výrostci v té době byli v Skošíř, což neměli daleko na císařskou louku, a ty měli v oblibě, že tam většinou vběhli a minimálně ukradli třeba brankovou tyčku nebo ještě někoho profackovali, takže už ten první turnaj se musel kvůli výtržníkům hrát pod policejním dozorem. Tak, nádherná fotka Letenský pláně, tady se můžete podívat. Jediný, kdo tady kdo zůstal tady, byla Sparta, tohle se všechno splanírovalo, a Slávie se odsáď přesunula semka. Takhle vypadala úplně první česká fotbalová tribuna s klasickou slavistickou hvězdou, takže tady byl byt správce, lóže nahoře, a
My jsme vznikli jako literárně a řečnický klub, takže v rámci téhle tribuny tam byla i čítárna. A ono se to hodilo, protože za Slávy v té době mohli hrát jenom studenti. To znamená ty, kdo studovali, ze kterých budou za první republiky vlastně jako elita, elita národa, bankéři, politici, tak ty se tam mohli i vzdělávat. Ten stadion nebyl jenom fotbalový, byl sportovní, takže tady můžete vidět hod diskem, tady byla takhle dráha. A tohle je ta nejstarší dřevěná bouda, která nejdřív sloužila jako převlíkárna, šatny, pak se tam prodávaly vstupenky a nakonec toho byl hajzlík. Tak takhle neslavně skončila. A to je ta tribuna, o které jsme mluvili, a tady vidíte, jak už tam prostě chodilo 6-7 tisíc lidí a už to nestačilo, takže se začaly stavit ten z ty provizorní boudičky. Vlastně to vypadalo, jako když se na Staromáku začne, když je čas vánoční, jak tam staví jeden stánek, druhý, třetí a takhle. Slávie si stavila jednu tribunu vedle druhý. Takže tady vidíte, když byly peníze, tak se k té první tribuně postavilo úplně to stejné. To byl dvojdomek. Pak, když zase se vyhrálo něco, byly peníze ze zájezdů, tak se postavila tenhle ta obrovská tribuna. Tady takhle byla obrovská restaurace, Bránický pivovar. A takhle vedle sebe sousedily ty tribuny. Vladimír dokonce ví i, odkud je tenhle ta fotka, viď? To je středoevropský pohár Slávie a AS Roma v 1931. Představte si, že zahraniční rozhodčí při Lijáku tuhle hrací plochu uznal jako regulérní. To utkání se odehrálo, snad díky tomu Slávie jedině nevyhrála. A když se podíváte, hasiči čerpali opůly, tak zjistíte, že ta hrací plocha vlastně nebyl trávník, že to tam byl sporadicky, většinou to byla udusaná hlína, kde ta voda neměla šanci se v nějaké dohledné době vsáknout. Ale protože ten středoevropský pohár byla největší kontinentální soutěž, měla přesný jízdní řád, ty státy se podezíraly, dokonce se hrálo v jeden den, v jednu hodinu, aby se nekalkulovalo s postupem a aby nastoupili náhradníci, tak my jsme to museli odehrát a myslím, že nás to stálo postup, protože v Římě se Mussolini zasloužil o postup domácích stejně jako o 3 roky později při národním mužstvu, při mistrovství světa. Čili už tehdy ten fotbal byl nejen hodně lidí, ale už to taky byla politika. Tak, s tím trávníkem souvisí jedna věc. Dneska, kdybyste vlezli tady na trávník, se trávníkář zblázní vás, divné zastřelí. V té době skončil zápas a všichni ty lidi, co tady byli takhle u těch bariér, tak vtrhli na hřiště. Jo, tehle oblíbený hráče hodili na ramena, odnesli je do šatén a co je teda jako bizarní, co jsem se teďka dozvěděl, tak lidi si chodili ohmatávat ty hráče, jejich nohy. Jo, jako měli jinou fyziognomii než obyčejný člověk, takže opravdu měli jako vysportovaný lejtka a stehna, takže bylo jako pravidlem, že oni si je takhle jako osahávali, stejně jako se osahávali třeba albíni, jo, byly takový atrakci, jezdili po Praze albíni a lidi chodili, že jo, tahali za vlasy jak v opice a toho třeba využil jeden spartianský fanoušek, který po jednom derby, když se takhle osahávali stehna, tak píchl šolty se nožem do stehna. Jo, takovýhle věci se děly tehdy na Letný. Takhle pochodoval plánička před hlavní tribunou a takhle vypadaly ty dvě dvojčata vedle sebe. Pohled z hlavní tribuny, to už dneska nemáme, díky architektu Kotíkovi jsme uchuzení o tenhle ty sloupy. A jak jsem říkal, ty tribuny nestačily, vlastně to byla fotbalová horečka, tam chodilo 30 tisíc diváků, takže se přestavila tenhle třetí tribuna za bránou a ta byla teda hodně provizorní, protože se takhle zbořila. A co je zajímavý, tak kdo byl zraněný, byl odvezený a ten zbytek, ale ten zápas dokoukal, byl zápas s Židenicema. Takhle vypadal vstup na stadion. A takhle prostě nestačila kapacita toho stadionu. Protože ty pozemky nepatřily Slávii. Jo, jenom byste si udělali obrázek. Vemte si, že jste klub, máte nejlepší mužstvo v Evropě, ale prostě hrajete na místě, který vám nepatří. Mimochodem, dneska, když jsme tady na stadioně, ty pozemky pod náma zase klubu nepatří.
Jo? Nicméně tady pronájem na 150, na 100 let nebo na 50, tak ono se to jako schová. Takže proto ta Slavia nikdy jako neinvestovala do výstavby pořádného stadionu. Přišel Pepe Bicana, ten byl úplně jako štronzo z toho, jako v čem tady hrajem. Jo? Že byl zvyklý z Rapidu na nějaký zázemí. Tady prostě starý dřevěný tribuny z roku 1901. V té době už jim bylo jako 35 let. Jo? A to se změnilo v roce 1938, kdy jsme konečně dostali pozemky, stavební povolení a tady takhle měl, to je ten starý stadion, a tady měl vyrůst stadion pro 70 tisíc diváků. Takhle vypadala maketa, došlo na ní, jo, byly peníze, všechno vyřízené a takhle by to bejvávalo, nebo dneska vypadalo, kdyby nepřišla druhá světová válka, my bychom ten stadion postavili, takže tady by takhle sídlela Slavie a tady by sídlela Sparta. Ten to je Independiente a Racing z Buenos Aires. Tak si představte ty pochody na derby. By měly asi 200 metrů, že jo? Jo. Tak. Ale bohužel přišel rok 39, přišla válka, takže my jsme zůstali na tom dřevěném stadionu. Němci, když zapálili jednu tribunu, tak jako bafl vlastně celý stadion. Takhle to dopadlo. A když se měl teda postavit ten původní stadion, tak už na to nebyly peníze, ceny byly desetinásobný, takže Slavia se rozhodla, že postaví provizorní stadion. Takhle ho začala stavět. Ten provizorní stadion byl proto, protože zase se řešilo, že ty pozemky se budou využívat nějaký kancelářský budovy pro ministerstva a tak. Takže my jsme zase neměli jistotu, že tam zůstaneme. A postavil se tenhle ten stadion, ze kterého zůstala vlastně ta dřevěná tribuna. A Vladimír vám řekne zajímavost. Teďko máme čerstvou jako zprávu a kontakt. Představte si, že potomci té firmy Pavlovský, která to stavila, žijou a mají stavební firmu, obnovili po létech. Sídlejí ve své Radicích, vy co jste fandové, tak to je to hřiště, kde v roce 85 v Českém poháru zlomili Ivo Knoflíčkovi lopatku a proto on potom půl roku nehrál. Představte si, že ta firma má doklady o tom, kde ze Šumavy nakoupila kus lesa, naporážela podle projektu veškerý dříví a postavila tu tribunu. Došlo k takové nehorázné věci, že ještě na jedné straně dodělávali malíři šatny, ta firma to všechno platila a z druhé strany už docházelo k rozmontování, protože ta firma byla za chvíli znárodněná, nejdřív měla národního správce, pak znárodněná a musela postavit tu tribunu tady v Edenu. Čili oni všechno zase spočítali, rozmontovali, udělali tady základy betonové, nechali to prostě odpočinout a celou tu tribunu stavili tady. Než to dokončili, tak byli znárodnění, takže ty dodělávky tady už dělala jiná firma, shodou okolností tam byl velký části Energovod, kde byli zaměstnaní například Hemele, Kocourek, Hampejs, takže i hráči Slávy zbylí si tady to stavěli. No a když bylo dokončeno, tak zjistili, že není ozvučení, tam se ozvučovala jenom hlavní tribuna, takže požádali starého Pepika Laufra, ten šel a poslechli a namontovali tady to ozvučení, pak zjistili, že nemají hlasatele. Natěž Laufr říká, no proč ho hledáte, když tady ten Olda Vartůněk, jeden z těch dvou známých slávistů, umí do toho mluvit, takže ten, kdo dělal ozvučení, elektrikář, tu dělal hlasatele, než přišli ti další. Takže ta tribuna tehdy na Letný i v Edenu měla 4111 sedadel proplatící. Uprostřed byla ta tribunka, co víte, pro to předsednictvo, bez stupenek a tak dále. A nějaký volný lístky si brali už tehdy policajti, hasiči a nevím, kdo ještě. Takže k tomuhle tomu si myslím, že ještě v tomto kalendářním roce dostaneme dokumentaci, jak to tam na tý Letní, jak to tady v Edenu opravdu bylo, protože ten majitel byl nadšený. Mají to někde po 100 dolách jako u Frejů, někde na venkově na statku, že si to Slávie veme. Takže obohatíme muzeum. No. A
Většina derby se hrála na Spartě. Důvod byl jednoduchý, protože šlo ve finále o peníze, Sparta měla větší kapacitu, takže se hrálo tam. A jak se zpívá, jen co Sparta lehla popelem, tak to se skutečně stalo někdy ve 30. letech, kdy ta dřevěná tribuna takhle vyhořela. Tady vidíte prázdné místo, bylo zrovna v zápase s Anglií. A na jejím místě byla postavená ta železobetonová konstrukce. A co je zajímavé, tak ta tribuna na Spartě, když tam dneska půjdeme na derby, tak je vlastně starší o 13 let nebo o kolik, než naše dřevěná tribuna. Jo, si uvědomujete, jaká to byla vlastně škoda, kdy ta Sparta si mohla stavět vlastně moderní stadion, protože ty pozemky jí patřily, ale jsme furt museli stavět nějaký dřevěný provizory, který se stěhovali sem a tam po Praze. A ta stavba je v něčem unikátní, a to vám řekne Vladimír. Se vrátím jenom, ta stará tribuna 8. dubna 1934 se hrálo Sparta Slavie 2-2 a v úterý 10. dubna ta Sparta vyhořela. Měla jednoho vlivného člověka, architekta, který se jmenoval Le Flowerman, a ten tehdy prosadil u vrchnosti a sehnala na to Sparta peníze, že Vítkovické železárny udělali tuto nádhernou střechu, která tehdy se patentovala, byla to zkušební věc, byla to technologie těch vařících obřích nýtů, který se za tepla prostě kovali a drželi. Ty Vítkovice na to dali Spartě 50% slevy, protože dostali unikátní zakázku do Austrálie, do Sydney, když se podíváte na staré a nové fotky, tak jak je nová opera v Sydney, která je touhle technologií, tak přemostění té zátoky i na tom mostě je užita tato technologie Vítkovic. Zajímavost je v současnosti, ta Sparta zjistila, že od toho roku 36, kdy bylo zkolaudováno, se ještě nedělaly žádné rentgenové zkoušky a nic. Takže jak se Sparta plahočila uvnitř tribuny a pořád převorává ty vnitřnosti toho svého sídla, takže tam nedošlo ani k prohlídce těch nejtů zatěžovacím zkouškám. A protože teďko v téhle zemi se všichni bojejí mostů a střech a v sportovních stadionech a halách, tak myslím, že letos na to ta Sparta jako dojde. Neštěstí, prostě je taková smůla, že ta Sparta nemá zázemí jako Slávie. Ta Sparta to taky nikdy jako unikát nepřihlásila. Takže tím se o to nikdo nezajímá, až my slávisti. Aby to nebylo památkově chráněný, že? Tak to můžeme přihlásit my a tím pádem mají útrum. Jo. Tak, jo. A proč říkám, hrála se tam většina derby, ale vlastně loňský rok, když jsme slavili vítězství ve středoevropském poháru, tak ty zápasy se hrály na Spartě. A vlastně to nejslavnější vítězství 9-0, když jsme vyřídili Inter Milan, tak se odehrálo na Spartě. Tak, provedu vás velmi rychle po letní, to byl náš bezprostřední soupeř, taky nejnenáviděnější soupeř, německý mužstvo DFC. Takovouhle měli tribunu, a to je na těch starých fotkách, jak vždycky vidíte nějakou tribunu zezadu, tak to bylo to DFC. Tak si představte, že třeba ze Spartou máte úplně, nebo s Bohemkou, znamená tady končí stadion, ale už vidíte Bohemku zezadu. Takhle blízko jsme byli, jsem říkal, ten spolek pro pěstování her mládeže, který umožnil tam Slávii si vybudovat stadion, tak ten provozoval desítky a stovky hřišť po celý letní. Vedle Slávie stával původní stadion pro Sokolský Slety s kapacitou 150 tisíc lidí, a tady vlastně můžete vidět ještě tu tribunu Slávie a kousek hřiště a tenisový kurty. No a šli jsme do Edenu. Jo? Stejně tak, jako se přestěhovala ta dřevěná tribuna, tak se přestěhovala i Slávie. My jsme zase 3 roky hráli na Spartě, ty nám poskytli útulek. A jak se říká Cirkus Eden, ono na tom jako něco bude, protože na místě, přesně tady, jak jsme, tak stával největší zábavní park, on byl větší než Prátr ve Vídni, a byla tady největší horská dráha, a zase ve filmu Muži v offsideu můžete vidět ten. Tak ten Eden právě před 90 lety, 1929, prožíval největší konjunkturu. Představte si, že tenhle zábavní park dal za rok do státní kasy víc než milion.
jako na daních, na poplatkách. Čili jaká musela být tržba toho Edenu. Je fakt, že pak upadal a z krize už se nezmátožil. Ale 1929 tenhle ten Eden dal přes milion do státní kasy na poplatkách a na daní. A tady vlastně můžete... Tehdejší měny, že jo, to bylo jako jiný kurz než dneska. A tady můžete vidět důvod, proč my jsme měli historicky nejhorší trávník ve starém Edenu, protože tady kdysi bývaly rybníky, i za ten, když tady byl ten zábavní park, tak tady byly normálně kanály, tady jsme se mohli prohánět v loďkách a právě to jílový podloží, na kterým se potom postavil ten stadion, tak mohlo za to, že ten trávník se prostě nemohl x let uchytit. No, no řekej. Můžem to. Vlastně Slávě měla hrozný štěstí, protože to slavnostně teda otevřeli a hned to zavřeli, protože se tu hrát nedalo. My jsme v zápasech s Bohemkou, ze Spartou a s Duklou se vzdávali domácího prostředí. Hráli jsme u nich a když na podzim 56. byla Slávie v Jihoafrické republice na zájezdu, tak nedávní mistři světa ze Slávie Karola Baštář Hadaš, jestli pamatujete ty jména mistrů světa v lukostřelbě, zařídili na rok 57 mistrovství světa pro Československo. Dotáhli ho, že se to konalo v Edenu a za peníze té Mezinárodní lukostřelecké federace se konečně udělal trávník pro mezinárodní zápasy. Vedl to tady ne stavař, mistr Evropy a rekordman v disku Karel Berta, který se stal hlavním správcem tady toho Edenu a vlastně prvně na pořádném trávníku se tu hrál až velikonoční turnaj 1957. Od té doby už jsme nemuseli nikde vandrovat, čili měli jsme stadion od roku 1953, ale de facto se tady akorát pralo prádlo a na zadním škvárovém tréninkovém hřiště hrálo Bčko žáci dorost. Taky jsme neměli tolik garnitur, jako je tu dneska. Jo, tak ještě možná tady zůstání, to rovnou projedem, protože seš pamětník. A jako vidíte natřískanou kapacitu, což bylo nějakých 42 tisíc lidí max, ale třeba v těch 60. letech, kdy vznikl odbor přátel, Slávě se vrátila do první ligy, tak vlastně ani ta kapacita nestačila a už v té době se řešilo, že zase potřebuje minimálně přestavbu na 68 tisíc diváků, což se bohužel teda nikdy nestalo. Vlastně jsou tady nad námi jedni pokladní doklady, nikdo taky nesledoval, ten stadion měl dovolit ten pořadatel jen kapacitu, která byla v kolaudačním rozhodnutí, ale to stejně nikdo nečet, neznal, ale jsou tady přiznaný návštěvy přes 42 tisíc jako platících. Takže když vezmete, že i kdyby tribuna 4111, tak si vemte, že 35 tisíc lidí se tam prostě dokázalo několikrát v historii narovat. Tak, takhle vypadal ten stadion, zajímavost. Kdybyste hledali záchody, tak tam nejsou, což byla krásná tradice, jestli si někdo pamatujete, jsem někdy... No to je právě my starší pamatujeme, protože po poločase se chodilo čůrat tamhle davy chlapů pod dráhu k tomu a říkali, že máme tak jedovatou moč, že všechny ty keře měly listy jenom žlutý a hnědý, nikoli zelený. Prostě 20 tisíc chlapů za čtvrt hodiny se tam šlo vyčůrat, to v letě, v zimě, to prostě, když byla návštěva, tak nebyla jiná šance, protože tadyhle byly tréninkové hřiště. No v tribuně byly záchody, jenomže... No a ty se dodělávali v tom roce, když byla lukostřelba, na mistrovství světa v lukostřelbě. Do toho vantu se přidělali záchody. No a pak se ale zase ty záchody zbořily, jo, takže když tam byla ta montovaná tribunka, jsem tady měl kamarády z Anglie, ta skončil zápas, oni, wait, vidíš to? A já jsem říkal, to jako, co bych měl vidět? Tak já jsem se to podíval na to jejich očima, já jsem viděl, že všichni tam chčijou, tam všichni chceli. Říkám, hele, to je jednoduchý, tady nejsou záchody, jako u nás v Československu. Tak, takhle vypadal Pepi Bican, že jo? Jako to je trenér ze zahajovacího dne, kdy se tam hrály takové opičky, jako že to budou využívat všichni, takže bylo takzvaný sportovní odpoledne, kde největší profici za 150 korun se oblíkli do tepláků a předvedli tam jakousi sportovní přípravu mládeže. To je ekvivalent toho, když se otevíral nový Eden, byl tam Oxford, který nám vrátil těch 40 liber startovního, tak teda tam také Pepi zatrénoval. Byt správce, ukážu. Tady byl, tady je byt správce, ano. Ten byl už od začátku. A tam byl legendární správce, to je unikátní postava.
Byl to nějaký Vaserpolák, jmenoval se František Ševčík, sloužil na vojně s pláničkou a ze silným 1924 byl to Švéc, protože uměl spravovat boty a míče, tak slávisti ho přivedli na Slávy jako správce. On si tady vzal paní Anu Polťákovou a přijal její jméno, tak se jmenoval František Polťák. A představte si, že ten byl správce do Silvestra 1969. Byl to zlatý člověk, ale když tady sídlila Rudá armáda, tak nám ho málem zastřelili, protože on byl zvyklý si dělat legraci jako z hráčů. A přišli za mě ty sovětští vojáci tady s natrhanýma nějakýma šveskama, že by je potřebovali umejt. No a on byl tak škodolibej, že jim tě řekaci je nasypají do záchodu a spláchnou. Takže kdyby neměli jako osvícenýho velitele, tak to mužstvo asi zastřelilo, protože všichni hráči od toho zbaběle utekli, ale když on vyprávěl, co přežil, tak tuhle historku dáváme všichni k dobru, kteří jsme u toho nebyli. Tak já dám tak jednu a po Polťákovi tam nastoupil Karel Herman, jestli se nepletu. A Karel Herman měl největšího kamaráda Milana Nedělu a všechny Silvestry vlastně se trávili. Nedělovi přišli za Hermanovýma do Edenu. O půlnoci Herman rozsvítil umělý osvětlení a šli kupovat trestní kopie a penalty. A když tak jako to skončilo, tak Milan Neděla si mával na taxíka. A ono to už bylo po té okupaci ruskýma vojskama a Milan Neděla si ví takovou tu jeho fyziognomii, on trošku jako Rusák vypadal, že měl takový ty široký lícní kosti a stala se mu historka, že teda skutečně mu zastavil taxík. Milan Neděla tam nakoukl a taxikář říká, Rusáky nevozím a odjel pryč, takže Milan Neděla musel jít domů pěšky. Takhle se vždycky vynořili spektakulárně hráči, že jo, vy jste je neviděli a nejenom vystoupali z podzemí nahoru. Tam byla spojovací chodba do hlavní tribuny a vedle bylo to odpadové hospodářství, odvodnění a tak dále. Tohle to jsou ti, který platil odbor přátel, protože byl Lubo Lála, tesař Nepomucký. To byla ta doba, kdy v Dynamu nebyly peníze, chtěli ho zrušit a herci se teda jako dali dohromady, tu jedenáctku koupili, zaplatili Lálu, Hildebranta, Nepomuckýho, Morávka, Ševeclávy zůstanou, koupili začínajícího důstojníka Frantu Veselýho, Bédu Cesaře vyplatili z armády, no a potřebovali, kdo dá těch 25 gólů za rok, že jo, tak koupili Kadrabu a Píšu po 15 tisících a Slávie teda na jaře 1965 vyběhla v nových dresech, do roku 66 odbor přátel kupoval i dresy Slávie, krátký i dlouhý rukávy. Neznám to jméno firmy, ale bylo jich tam asi 7, to je jediné město v Sudetech, kterému zůstalo jméno, to je ten Varnsdorf. Ale s Karlem Hermanem v roce 70 přišla ta věc s Tondou Houbou, že pro nás šila už velmi známá, velká, zavedená firma, která se jmenovala Jitex Písek. Tak. Takhle vypadal Eden z dálky, to je vlastně od toho hřiště, kde je umělka. Ta fotka jsem si myslel, že to byla první choreografie, pak jsem zjistil, že se malovala tribuna, tak aby se nekapalo na sedačky. On se totiž upravovalo pořád, protože i přes ty různé zprávy pořád měli strach, že ten tchérák, ta střecha byla tchérovaný, že pořád bude kapat na lidi nebo něco chytne, nějaký vajgl od toho, takže tohle to každý druhý leto se prostě natíralo, dělala se revize té střechy a připravoval odbor přátel obálku pro hasiče, aby to prostě pustili, protože to bylo naprosto nevyhovující. No to mělo jednu výhodu, že ta dřevěná tribuna umožňovala unikátní způsob pozbuzování. Jestli se tam někdo chodil, je tady někdo nějaký pamětník toho? No, jasně, tam se dupalo, no, že jo? Tam ty starý dětci s prominutím, tak ty dupali jak králíci a to byl hrozný hudkot, který vycházel z té dřevěný. Žabáci se říkali. Tak. No a Slávie vždycky chtěla postavit nový stadion, že jo, těšili jsme se na to, takhle jsme začali demolovat tribunu a to jsme ještě neviděli, že se tam ní bude muset postavit provizorní. Ono to mělo hrozně pohnutou historii, protože v roce 1968 Československo se přihlásilo, že chce v roce 1980 pořádat olympijské hry.
Tehdy byl šéf architekt pan architekt Paroubek, s tím politikem, ale nemají vůbec nic společného. A ten teda udělal záměr, že na Maninách bude centrální stadion. Revitalizace Strahova, kde pak bylo mistrovství 78. A Slávie měla mít tréninkový areál a až se dobudujou všechny tréninkové plochy, že pak teprve dojde na fotbalový stadion. Ale v roce 71 Československo popustilo svoji žádost Sovětskému svazu, takže v roce 1980 byl v Moskvě olympiáda a začalo to spožďování tady. Takže tady to UMA kartový hospodářství, který vzniklo někdy 5.11.74 Štrougal otvíral hokejovou halu a pak přibyly plavečáky, házená atletika v roce 81 a pořád nedocházelo na fotbalový stadion Slavie. Modernizoval se Strahov, Dukla si udělala Julisku i ze strání, Sparta se zmodernizovala, Bohemka se zmodernizovala, Xaverov si postavil a Slavie pořád nic a tam začalo to trauma, který je dneska obráceně, protože oni to mají zastaralý a my jediný to máme trošku na úrovni doby. A neštěstí bylo, že Slavii napsali přípravu na pětiletku 1986 až 1990. V roce 1988 s velkou slávou, protože něco platil stát, něco Praha 10 a něco ČSTV prostřednictvím Sazky. Takže Slávie dostala na přípravu území, takže samozřejmě i psáci vyhrabali tu díru na bývalý východní tribuně a přišel listopad. Všichni všechno zapomněli, všude se všechno vyměnilo a tam začalo prostě to neštěstí té Slávie, který se mohlo zachránit v éře Borise Korbela, ale malé oddíly byly proti. Fotbal trošku i svou vinou ztratil tu prioritu, protože každý oddíl má dneska jeden hlas, takže jeden je neřešitelná situace. A myslím si, že dokud se fotbal neujme vlády nad celým klubem, tak to prostě pomalu ten Eden půjde do háje. Dluží za vodný, za stočný, za elektriku, za pojištění nemovitostí a ten fotbal se nemůže rozlítnout. Ještě i tak stilšeli jste ty maličkosti. Ale tahle ta díra teda vydržela od února, se začalo, takže někdy v dubnu bylo hotovo. Takže od dubna 1989 tahle ta díra nás fanoušky všechny traumatizovala a čekali jsme vlastně až do příštího tisíciletí, že jsme se toho stadionu dočkali. Tak a tady vidíte důvod, proč je Tribuna Sever Tribunou Sever, protože prapůvodně kotel sídl v těch místech a protože se to zbořilo, tak se vlastně kotel přestěhoval za bránu. Tady je moje místo. Takhle to vypadalo, když se starý Eden bořil. Takhle skončila dřevěnka. No a samozřejmě většina nás začala fandit Slávy, když hrála na Strahově. Tak vám jenom říkám, my jsme tam hráli mnohem dřív, než kolem toho roku 2000. V roce 1938 jsme tam odehráli finálový utkání proti Ferencvároši. Ten důvod byl jednoduchý, protože to byl největší stadion v zemi v té době. Jo, Masarykův stadion, tam byla kapacita 50 000 diváků. Tady jsem si vypůjčil fotku, to je zase ze zápasů Sparty, když hrála na Strahově. Tam prostě ty lidi se nevešli, tam bylo 50, 60 000 lidí a dalších 10, 20 000 lidí zůstalo před branama, ty se tam prostě nedostali. No a vlastně nejslavnější zápas na Strahově, možná kromě postupu do Ligy mistrů. To bylo přeci tím, že byla celá republika, sázel se Bex FO a Spartani se slavistama. My jsme se slavně vrátili do ligy, Sparta byla mistr a došlo k takovým hecům. A tyhle ty páni ze Smržovky se vsadili, že ten Spartan řekl, že když teda Slávie se do ligy vrátí, že ho na trakaři doveze na první derby a kdyby jsme my nepostoupili, tak on ho musel vést do Edenu na jiný vybraný zápas. Takže oni, noviny, televize, všichni si toho všímali. To utkání skončilo 2-2, bylo tam Sparta, byla pořadatel domácí a přiznala 50 105 platících. Takže stál jsem tam nahoře v poslední době. Takže to byl... Který jste teda? Takže to byl... to byl prostě pamatný zápas a došlo k hroznému trapasu. Tak tam je... Pískali jasnou penaltu, hlitíka nemyslím.
Koho? Jirky Tichýho na Veselýho, ano, ano, ano. A je to jediný z derby, kdy Franta Veselý dal gól hlavou. Že? To jsou z toho zážitky. Ale aby jsme se vrátili k tomu Trakaři, tam prostě došlo k hroznému trapasu, že nějaký ty činovníci ze Sparty, to už byli komunisti ČKD, se báli jakýsi nějaký provokace nebo něco, tak ty chlapíky prostě nepustili na to hřiště. A tam byli i, představte si, i z Rakouska, z Německa, prostě štáby ze západu a všichni chtěli tohle natočit, protože sledovali v televizních novinách mladí, jak oni v každém městě byli vítaný a pumpovali jim kola, opravovali. Takže došlo k takovým nějakým velkým jako tahanicím a tehdy hlavní pořadatel Sparty udělal teda takovou úlitbu, že s nima počkali a že oni pojedou o poločase. Takže kdo jste byli na tom zápase, tak víte, že tam ty chlapi s tím Trakařem byli, tím postranním vjezdem, taky zprostředka, ten spartakiádní vjezd, načež bylo hrozný halo na stadionu a všichni ty cizí fotografové kameramani, kteří šli na kafe, tak začali vbíhat a běhali za nima, takže celý ten poločas trvalo, než oni těch 400 metrů prostě obešli, bylo to hrozný halo, vyšla o tom i knížka, nevím pak proč, jako se to nesmělo připomínat, protože ty chlapi byli populární, prostě jak nějaký filmový hvězdy, dělali rozhovory, lidi se s nima fotili, bylo to nekonečný 2 hodiny po utkání, tam s nima ještě fandové kecali, i Spartani, i slávisti. No, o tom si můžete přečíst na internetu, to bylo tak populární, že některý města jim zakázali, aby tam vůbec výjížděli, protože oni měli jako větší účast, než bylo na 1. máje. Jo. A co mě teda zaujalo, tak oni tam z těch chlapíci, že jo, prodávali odznáčky, pohlednice a vydělali takových peněz, že v tom roce bylo nějaký neštěstí povodeň na Slovensku, takže oni půlku toho výtěžku dali na Slovensku, z toho se tam zrekonstruovala celá vesnice. Žitný ostrov. A z té druhé půlky se postavila bobová dráha ve Smržovce, která je tam do dneška. Tak za to mohli tenhle ty dva chlapíci, kteří se někde vožrali v hospodě, že jo, vsadili, šli za notářem, který to sepsal, takže oni se z toho nemohli vykroutit. A byla to teda jako největší roučou v Čechách a no. Asi taky vemte, že to po kolika letech to bylo derby, kdy zase Slávie a Sparta se mohli jmenovat. Slávie a Sparta, protože od toho 49. roku prostě jsme procházeli údobíma, že jsme byli všechno jako jenom ne čistá Slávie a čistá Sparta, čili to bylo prostě neuvěřitelné. Já vím, že tehdy odbor přátel nechal ušít ligovému mužstvu 2 garnitury dresů s krátkým i dlouhým rukávem, aby si vybrali prostě podle počasí a Sparta, která byla pověrčivá, že na derby nový dresy nenosila, tak je měla taky. To byl předseda toho Sparta klubu, byl fajnovej herec, jmenoval se Václav Voska. Myslím si, že když to byl Martin Růžek a Václav Voska, že se mezi Spartou a Sláví dělo nejvíc společenských akcí, tak i tohle to mělo jako velký heci. A já si dokonce pamatuju doby, kdy na derby Spartani nám nechávali 100 lízků. A my Spartě taky, jo. Tedy vemete Vosku, Karla Vlacha, Pepíka Beka, Zímu, jo. Měli taky slavní lidi, kteří se rádi ukazovali a přihlašovali. No a my jsme měli vždycky 100 lidí taky, protože většinou se hrálo odpoledne a fotbal a divadlo večer, takže to tady byly ty komuny těch prostě starých pánů. Já si pamatuju poslední derby tady brečet pana Pivce. Jak nám tady říkali, já už se tu neobjevím, já už jsem na konci života, tak si člověk na to vzpomene, co? Protože Jan Pivec byl vůbec nejmladší funkcionář v dějinách Slávie. On byl už ve věku 29 let zvolený, prostě jako bafuňár. A když v 45. jsme byli v Bratislavě, Slávie, po válce to navázání, tak on měl na radnici projev. On a Josef Laufer, jako za českou stranu. Takže to byl ohromnej fanoušek a vím, že dneska, smutně bohužel, včera zemřel Luděk Munzar. A když bylo v 64. se sbíralo na Dynamo a Slávii, to byly ty lucerny do 2 do rána, tak tehdy to uváděl doktor Jan Pixa. A pamatuju si, že asi o půlnoci, kdy už jsme s tátou vzdali, že budeme včas doma, tak pan Pixa řekl, a teď promluví nejmladší člen činohry Národního divadla Luděk Munzar.
Vemte si, kolik je to let, co vlastně jako Slávie jsme se vrátili a nemáme ty starosti, co měli ti před náma. Ty blbý roky od toho 48 do toho 64. Tak to je člověk taky rád, že se dožil týhle doby. No. Tak a já popojedu. A to, co si pamatujeme my, tak bylo takový to věční halo, jdeme stavět, jo, v Edenu a zboříme tohle, pak se to nepostavilo, takže jednoho dne jsme se fakt museli přesunout někam jinam, hráli jsme dokonce i na Bohemce jednu sezónu, nakonec jsme skončili na Strahově, mysleli jsme si, že to bude na rok a strávili jsme tam 10 let. Takhle vypadá Eden. Strahov ze Zhora, to je ten velký spartakiádní stadion, kde jsme si mimo jiný chtěli jako Slávie postavit stadion, se řeklo, ne vůbec, tam nikdy nic nebude. Sparta se tam postavila tréninkový středisko, tady jsme postoupili do Ligy mistrů. Zase letošní kampaň, když jsme si připomněli zakladatele státu, ty významné osobnosti, tak na jedný z těch permanentek byl Evžen Rošický, což byl slavný atlet Slávie, podle kterého se ten stadion jmenuje. A naprosto klíčová věc v dějinách Slávie, vznikla tam tribuna Sever. Nebyl jsem schopný teda ani od přímých účastníků zjistit, jak se tehdy říkali, protože nebyli na Severu, že jo? To byla jiná tribuna, tak tam se začalo teprve pořádně fandit. No, bylo na tribuna jejich byli, vlastně. No a takhle jsme tam postoupili do Ligy mistrů, jako největší zážitek. No a vrátili jsme se do Edenu, kde, jak bylo řečeno, tady se furt plánovalo, s každým novým vedením byl nový projekt. My jsme byli třeba strašně blízko v 70. letech, že se vedení dokonce vypravilo do Paříže, měli jsme plány, tady se měla postavit kopie Parku princů, tam, kde hrál Paris Saint-Germain, tak to se mělo postavit tady v Edenu, dokonce byla vypsaná loterie, výtěžek z loterie, to mělo jít na stavbu toho stadionu, z nějakého neznámého důvodu zase z toho sešlo. Jo, to je Park princů. Tak, a to je věc, kterou nás oblažil architekt Kotík, takhle to jsme, nad tím jsme doslova slintali, tím jsme se kochali, tady to jsou všechno ty budovy, které tady na tom jsem si spořil, tady jsem chtěl bydlet, nakonec, když se to nepostavilo, koupil jsem si byt vedle Blanky Zikový, tak jsme z celé ulice chodili dva na fotbal. A jsem říkal už včera, když stála ta fáze stadionu, mi to přišlo dostatečný. Už jsem tam chtěl, si říkám, tyjo, proč tam nedají trávník, už by se dalo hrát. V té době jsem ani nepotřeboval žádnou střechu. Chodil jsem se tam jako naměřovat přesně, kde budu sedět. Jo, takže jsem byl chytrý, věděl jsem, že na východ bude svítit, černý brýle se mi nechtělo nosit, protože mám dioptrický, tak jsem tam lítal po té západní tribuně a vybíral si místo. A takhle nádherně se to otevíralo. Takže moc krát děkujeme za pozornost a užijte si to.